Dobře, no víš, co jsem si říkala? No tak já mám ráda játra, ty máš ráda játra. Já rád játra, ty rád játra. Co nám brání tanci játra? Na místo mezi námi. Setkáš se tu s různými typy aktivit i těmi, jen se nám do videa nevlezly. Však se přijď přesvědčit. Po případě se v červnu rovnou zapsat. Budeme se těšit. www.zus-zabrech.cz